Desátý narozeniny slavíme. Slavíme u nás v RC Profi 10. narozeniny a dáváme vám dárek 10% slevu na všechno. Platí to od pondělí 1.3. do neděle 7.3. Cokoliv objednáte na našich webech www.rcprofi.cz nebo www.rcprofi.sk, tak na celý nákup dostanete slevu 10%. Stačí zadat na českém webu tadyhle ten kód narozeniny 10 a ta částka se vám z vašeho nákupu odečte. Na slovenském webu www.rcprofi.sk zadáváte taky narozeniny 10, pouze je to psaný slovensky, jak vidíte tady na obrázku, a taky se vám ta částka odečte. Nezapomeňte, platí to od 1. března do 7. března, což je neděle 2021. Já se budu těšit, pojďte slavit s náma, pojďte si užít váš dárek.